Onemocnění karpálním tunelem je onemocnění takzvaného středového nervu, který se vyskytuje v oblasti střední části zápěstí a předloktí. V oblasti paty dlaně dochází ke stištění toho nervu, a které se projevuje parestéziemi neboli brněním ruky. Průkazem toho onemocnění karpálního tunelu je EMG vyšetření a umí posoudit i hloubku toho postižení toho nervu. Podle toho se rozhodujeme, jestli ke konzervativní nebo k operační léčbě. Včasný záchyt onemocnění zvyšuje účinnost konzervativní terapie, kdy se může pacient obejít bez operačního řešení. Jsou v podstatě dvě možnosti léčby, buď klasická operace, kdy dochází k uvolnění toho nervu klasickou technikou, to znamená otevřeně v rána v oblasti paty dlaně o velikosti 4-5 cm a dochází k kompletnímu uvolnění. A nebo endoskopická, modernější technika, kdy dochází k uvolnění pod kontrolou kamery z dvou drobných 0,5 cm dlouhých ranek. Klasické operace rekonvalescence po výkonu je cirka 3 měsíce. U endoskopické operace je tato lhůta 14 dní až 3 týdny. Doporučuji především endoskopickou operaci vzhledem k rychlosti rekonvalescence a plnému návratu funkce ruky.